Krásný dobrý odpoledne. Vítám vás tady na dnešním setkání Plzeňského Digicentra. I dnes se setkáváme v online prostředí a díky tomu, že se nás takto může potkávat mnohem víc, tak si myslím, že tomu tak zůstane asi i nadále. Pro ty z vás, kteří jsou dneska poprví, tak jen informace, že se zde scházíme zpravidla jednou za měsíc a aktuální informace, tedy kolikátého, v kolik, jaké bude téma, se můžete dozvědět na našem webu digicentrum.cz a na facebookové stránce Digicentra Elixiru v Plzni. Já samozřejmě ty odkazy za chvilku vložím do chatu a nebo já tam radši hodím hned, protože se znám. Tak. Už by tam měly být. Dovolím se tam dát i odkaz na newsletter, který jsem tam nově dal na žádosti některých z vás. A pokud tam zaevidujete svoji webovou mailovou adresu, tak už vám žádné další setkání neuteče. Já slibuju, že ten e-mail vám bude chodit tak jednou za měsíc, maximálně dvakrát. A slibuju, že tam nebudou žádné soutěže o fén a o vysavač, že to bude opravdu pouze termín našeho setkání plzeňského Digicentra. Tak a já teď nasdílím obrazovku. Jenom poprosím o kývnutí, jestli opravdu vidíme. Je to tam. Skvělé. Tak a než se do toho úplně pustíme, tak ani dneska tady nejsem úplně sám na vás. Je tady se mnou dneska můj kolega Pepa Janoušek, takže Pepo, já tě tady vítám. Dobrý den všem ještě jednou, já jsem se pokusil některé zdravit, ale ty, co zdravil Milan, už jsem nezdravil po druhé. A protože téma je párová tandemová výuka, tak by bylo i vlastně hloupý, abych tady byl sám, takže proto to dneska povedeme oba dva, tak aby jste si pak i vy zažili tu hodinu jako takovou a samozřejmě, aby jsme mohli sdělit své pocity z tandemové výuky, jaké pocity mám já, jaké pocity má kolega, protože ne vždycky jsou úplně totožné. Tak. Aby to bylo úplně celé to představení, tak učíme na základní škole ve Staňkově v okrese Domažlice. Já učím informatiku a hudebku. Kolega angličtinu a dějepis. No a aby jsme začali pěkně z hurta, tak vás poprosím, zdali byste si mohli nyní pustit aplikaci Menti. Já vám tam hodím odkaz do chatu, ať to máte snažší. A poprosím vás o odpověď na otázku, co vás napadne, když slyšíte párová nebo tandemová výuka. Pokud vás to napadne víc, klidně napište víc slov, je to pouze na vás. Dáme se na to zhruba minutku dvě a uvidíme. Už nám to skáče skvěle. Myslím, že odpovědí, jestli se nepletu, by mělo být 13, tak ještě chvilku počkáme samozřejmě. Já jsem šla dvakrát. V pořádku. Myslíte, že kdybych šel třeba 23krát, že pak můžu jako hlásit, že jsme měli 45 účastníků, jo? Za pokus to stojí. Prvně jsem viděla, že to jako nabídlo tu nabídku, že můžu ještě jednou jako, nebo víckrát. Jo. Mhm.
Tak jo, tak já myslím, že se do toho můžeme pustit. Já si tady takhle plynule převezmu slovo. Já jsem totiž slíbil Milanovi, že si vezmu takovou tu spíše teoretickou část našeho setkání, která bude zhruba tak první polovina. A potom se vrhneme více na tu praktickou, kde ukážeme konkrétně jednu už tu otučenou hodinu a vyzkoušíte si, jaké to asi je pro ty děti a snad si odnesete potom na konci, jak to třeba vyzkoušet ve vašich hodinách. Tak jo, tak já když jsem to tady pročítal, jak to tam skákalo postupně, tak spoustu odpovědí je kooperace, obohacení, práce ve dvou. Já ještě možná poprosím Milana, jestli by nám sil dolů, co tam ještě se skovalo. Doplněk, podpora, pomáhání si. Mléko a láhev. To, už se mi chtělo říct, že si myslím, že se dotkneme všech těch nápadů, co se objevily. Nejsem si úplně jistý, jestli se dotknu mléka a láhve. A budu moc rád, když potom, když tak se doptáte, jestli se to tam objevilo, nebo řeknete, jestli to bylo myšleno tak, jak budu povídat. Tak v tom případě uvidíme, jestli se mi podaří mě a Milanovi na konci se dotknout alespoň trochu všech těch témat, co tady vidíme. Tak Milane, já asi poprosím už o další snímek a já se do toho pustím. Tak asi důležité hned na začátek je říct si, proč učíme párově, proč zrovna my. Já to budu brát za nás. Já mám párovku, ještě možná je dobré říct, nejenom s Milanem, ale ještě mám párovku s 1, 2, 3, 4 dalšími učiteli, zejména angličtiny. A když jsem nad tím tak přemýšlel, co je to nej pro mě nebo pro nás, tak mě se na tom hrozně líbí, že každý učitel má nějaké osobní tempo, ať už jde o zadávání nebo o typy aktivit. Každý má zvládnuté něco svého, co si říká, to je to nej, co mi jde, a může přinést něco, co má zmáknuté a ukázat to tomu druhému učiteli, jak to třeba využít tak, jak to on ani nezná. A mně se moc líbí i to, že je tam nějaký nový pohled na problém, protože každý má přirozeně tendenci k osifikaci v rámci svého tématu nebo oboru, předmětu. A ruku na srdce, když učím angličtinu a dějepis, tak ten rybníček je prostě malý. A když budu hledat nové aktivity nebo skupinu lidí, tak prostě zřejmě budu koukat na stejné skupiny jako většina ostatních. A mně se hrozně líbilo, když jsme začínali dělat s Milanem právě to, že Milan za mě měl jít původně suplovat jenom něco a já jsem mu říkal, Milane, co chceš připravit? Chceš učit nebo chceš spíš jenom dozorovat? A Milan říkal, ne, vůbec nic mi nepřipravuj. Mě hrozně zajímá, jak to děti zvládnou, když to připravím já, mě by to hrozně zajímalo, nic mi nedávej. A vlastně na to konto potom postupně jsme se tak jako propracovali až k tomu, že už ty hodiny jsme dělali společně. A je tam hrozně hezký takový neotřelý pohled někoho, kdo je vlastně, když to přeženu, like v tom oboru a řekne si, a proč by to nešlo udělat takhle? A já si vlastně kolikrát říkám, no jo, proč by to nešlo? A dostaneme se úplně do nových situací a nových metod a závěrů a pokusů a omylů taky, ale samozřejmě. A mě to hrozně obohacuje. A v neposlední řadě jsou to přirozené mezioborové vztahy. Protože komu z nás se nestalo, že by se děti zeptali, no jo, pane učiteli, ale k čemu nám to je? K čemu nám je, že umíme říct zrovna jako špenát? K čemu nám je, že umíme zrovna udělat komiks? Co když prostě nebudeme dělat komiksy nikde? A když učíme párově, to znamená v jiných předmětech, než jsou ty naše, nebo v kombinaci těch předmětů, tak tam se to nabízí úplně přirozeně, že vlastně využíváme komiks k něčemu, co děláme v angličtině a používáme k tomu informatiku. A kdybychom to přehnali ještě, tak můžeme do toho zakomponovat i ten dějepis a najednou to může být v podstatě už taková poloprojektová výuka provázaná různých oborů a stylů. A je to zajímavé potom nejenom pro děti, ale i pro mě. A z toho důvodu já jsem do toho šel, a doufám, že se to daří. Tak Milane, já poprosím asi popojet, ať se tady nezapovídám zbytečně. Já se rovnou vrhnu na to, jak na to jdeme. A nejenom s Milanem. Důležité je z mého pohledu rozdělit si role při tom tandemu. To znamená to, co kdo dělá. Jestli tam jdu pozorovat, nebo jestli jdu hrát nějakou roli. Protože i tak to občas vypadá, že prostě ten jeden učitel nám tam vlastně pomáhá, dělá nám oslí můstky a posouvá tu hodinu dál. A můžu tam spolupracovat, můžeme si rozdělit ty role a můžu modelovat situace. Za pomoci učitele nebo dětí můžu vlastně nahrávat tomu, kdo vede tu danou aktivitu. A v mém případě aktuálně je to role zavádějícího učitele, zejména v dějepisu a teďko nově
poslední týden vlastně je to i angličtina, kde vlastně máme narozvrhované předměty tak, že učím dějepis společně s kolegou, který nastoupil letos, a s kolegyněmi dvěmi, které nastoupily letos. A nyní už to není jenom dějepis, ale je to i angličtina. A tam je to zase o něčem malinko jiném. Tam to není zas tolik o těch mezioborových předmětech, ale tam spíš tedy to je tak, že si prostě společně sedneme a já předám něco z toho mála, co jako mám pocit, že už zvládám, nebo co je pro mě důležité, aby to fungovalo. To znamená, připravujeme společně přípravu. Já tam potom většinou spíše pozoruji a pak ji reflektujeme. A myslím si, že to skvěle doplňuje to zaběhnutí učitele do té praxe. To znamená, že místo toho, aby to trvalo 2 roky, 3 roky, 4 roky, tak když pán bude, tak to stihneme třeba za rok. A minimálně takové ty pokusy a omily v těch malých věcech si vlastně odbědeme společně předem a nemusíme čekat až po hodině, až na tu reflexi, když nějak reflektujeme přípravu té hodiny jako takové. A potom, když už jsme zapracovaní nebo už děláme třeba s Milanem, tak je tam velmi důležitá diferenciace výuky. To znamená, minimálně nám to dává ten nástroj k tomu, abychom si rozdělili buď skupiny nebo aktivity a můžeme jít všelimožnými cestami, ať už jde o obtížnost, to znamená, můžeme udělat zajímavější, náročnější cvičení, rozšiřující, a nebo se můžeme zaměřit dvěma různými směry, to znamená, máte raději mapy, pojďte ke mně, nebo raději mluvíte, diskutujete, tak pojďte na druhou stranu. A z toho důvodu je důležitá, aby tam byla prostupnost, to znamená říct dětem, podívejte, tady budeme dělat tohle a tohle, můžete si vybrat a pokud chcete, jděte sem, tohle je za nás těžší a možná zajímavější, tohle je jednodušší, ale můžete si vybrat. A ta možnost volby je v tom hrozně důležitá z toho důvodu, že učitelé většinou si řeknou, no jo, jenomže ty lenoši budou na to jednodušší a nebudou nikdy dělat to zajímavé, nebo mají navíc. Ale když tu aktivitu uděláme a odreflektujeme s dětmi tedy potom, což je důležitá věc v tomhle, tak můžeme zjišťovat nejenom, na kolik procent byli úspěšní, ale i třeba, jestli by si příště zvolili stejnou obtížnost a proč, jestli jim to vyhovovalo. A možná bychom přišli na to, že děti, které považujeme za bystřejší nebo zvládnou to rychleji, lépe, tak řeknou, no jo, pane učiteli, ale mě to prostě nebaví. Já nerad dělám s mapou, nebo já nerad dělám komiks. Já prostě radši si budu vyplňovat, udělám toho klidně víc a budu holt rychleji hotov, ale vlastně mi to přidá víc. A v tu chvíli je to pro mě OK. A na druhou stranu spoustu dětí, když to udělá jednou, dvakrát, že si zvolí tu rychlejší, jednodušší variantu, tak ale na konci řeknou, aha, ale mně se vlastně líbí, co dělala druhá skupina a příště bych asi spíš šel tam. A pokud to takhle řeknou, tak je to za mě úplně v pohodě. A příště jim znovu dám stejně na vybranou. Řeknu, chcete raději tohle, anebo tohle. Protože pokud si tady vyberou na základě toho, že ví, co se tam bude dít, tak předpokládám, že je to bude motivovat k tomu, aby to dělali s větším nadšením. Tak jo. Asi mi přecvakni. Tak. A já jsem si tady dovolil, protože prostě ne každá škola má tak super vedení jako my. A to znamená, že my máme přímo narozvrhované tandemové výuky a nebo minimálně nás podpoří v tom, když si to chceme prohodit třeba nějak, abychom mohli někde výjimečně se takhle jako dát dohromady. Ale spousta škol, doufám si říct, že všechny až většina, mají ve spoustě tříd asistenty. My třeba už aktuálně máme asistentku nebo asistenta v každé třídě, jak rádi říkáme. A já jsem se naučil to, že přestože na začátku asistenti spíš tak jako koukali, co jako se vlastně děje a nevěděli, kam jako si sednout nebo ke komu jít, jak pomoct, tak když jsem postupně jim prostě se s nimi domluvil, ať už předem nebo při hodině, tak nějak nenápadně, co bych od nich potřeboval, tak jsem vlastně přišel na to, že spoustu práce zvládnou asistenti a nepotřebuju na to druhého aprobovaného učitele. To znamená, ve chvíli, kdy třeba děláme aktivitu, kterou jsme již dělali a ten asistent ji vlastně chápe, zná, děti už se taky v tom orientují, tak úplně v pohodě, ve chvíli, kdy ji zadám, tak už ji monitorovat může asistent a já můžu potom pracovat buď s jednotlivými skupinami a nebo klidně prostě procházet třídou a nechat asistenta, aby tedy reagoval třeba na dotazy a já už si můžu potom třeba jenom pozorovat jednotlivé skupiny nějaké konkrétní věci, co potřebuju si vypozorovat. A na to jsou ideální uzavřené úkoly, kde tedy asistent třeba
já, když mám angličtinu, tak spoustu asistentů neumí anglicky, ale když jim dám řešení a je to uzavřená otázka, tak já můžu klidně pracovat třeba s nějakými nadstandardními úkoly, kde to úplně uzavřeně nejde. A asistenta úplně v pohodě a v klidu nechám tak, aby si kontroloval nebo pomáhal uzavřené úkoly. A ve chvíli, kdy ten asistent to ví a ví, co čekat, jak to bude, co může nebo nemůže dětem říct, ukázat, tak vlastně je to v pohodě i pro ně. Já jsem se hrozně bál, aby v tom byli komfortní asistenti a asistentky hlavně. A můžu říct, že většina z nich postupně, když to není hned, jako hop a plav, tak je to vlastně potom pro ně úplně v pohodě a už raději řeknou, jo, já budu dělat radši, než abych někde jako seděla a koukala na vás. Co se týče vytěžení maxima z pohledu učitel, tak my velmi často, zřejmě hlavně na angličtině, protože učíme paralelně s kolegyněmi, tak tam spíše stínujeme. To znamená, společně připravujeme, reflektujeme, ať už přípravu nebo jednotlivé hodiny, ale je to spíš tak jako, jak se to povedlo tobě, tohle se povedlo mně, tady jsem měl problém, jak to bylo u vás. A přípravy upravujeme potom zpětně. To znamená, pokud děláme potom později nějakou podobnou aktivitu nebo stejnou, tak se snažíme se poučit z toho, jak to bylo minule. To znamená, já se ptám úplně stejně, jako bych se ptal dětí. Ptám se, Pepo, udělal bys to stejně? Bylo to dobré? V čem to nebylo úplně nejlepší? Jak to můžeš zlepšit? A snažíme se to potom právě zapracovávat do těch jednotlivých příprav tak, aby byly lepší a lepší. A zajímavé pro mě třeba, co se snažím teď využívat já, když učím párově nové učitele, nebo společně s novými učiteli, to zní hrozně jako nadhodnoceně, jako že učím učitele, jak učit, ale když učíme společně s novými učiteli začínajícími, tak tam se spíš snažím, aby si dal nějakou zakázku, to znamená, pokud cítí, že něco není úplně tak, jak by mělo být, že třeba si říká, ty děti pořád nedělají podle zadání, nebo proč se mi nedaří tohle, to dělám úplně stejně, jako to děláš ty, ale tobě to funguje a mně ne, co je tam jinak. Tak tam je zase potom dobrá ta zakázka, kdy vysloveně třeba se domluvíme a učitel nebo učitelka se poprosí, jestli bych se třeba zaměřil na zadávání úkolů, nebo naopak na zpětnou vazbu. Nebo na komunikaci s těmi dětmi. Třeba oni ví, že ty děti nenavážou se na ty učitele, neví, co mají dělat během hodiny, tak třeba pracujeme s tím, jak zastavit tu třídu a já potom reflektuji jenom konkrétně třeba komunikaci nebo jenom zadávání úkolů. A může to být velmi konkrétní, pokud to ten člověk chce, tak je to vlastně pro něj bezpečné, ví, že to chtěl a dostane zpětnou vazbu na jednu konkrétní věc. A v případě supervize je to za mě tak jako na půl cesty. Není to ani zakázka, ani stínování, ale já jsem supervize moc nezažil a snažím se jí moc nedělat. Já z toho mám takový pocit, jako že říkám, že jsem lepší, tak mně se víc líbí, že stínujeme nebo učíme společně, než bych supervizoval. To znamená, pro mě je důležitá ta zpětná vazba, ať už od asistentky nebo od učitele na to, jak já učím i jak děti se přitom třeba cítili, tvářili a jak jim to šlo. A poprosím přeskočit na další. A tady musím říct důležitou informaci. Já jsem slíbil Milanovi, že zdůrazním, že nic z toho, co budu teď říkat, jsem nezažil s Milanem. Je to sběr těch nejlepších, respektive nejhorších zážitků, co jsem měl s tandemem, tak jak jsem se ho účastnil. Některé vyšly ode mě, některé naopak vyšly směrem ke mně. A všechno to byl velmi zajímavý zážitek, silný, člověku to jako dlouho zůstane. A to je takový ten nepoveden tandem, to riziko profesních nebo osobních rozepří. Já rád říkám, že kdo si hraje s ohněm, ten se prostě občas spálí. A já jsem nad tím přemýšlel, tak jsem tak rekapituloval, co jsem kde zažil. A je to prostě důležité se předem domluvit, já už jsem o tom mluvil, rozdělit si ty role a být na nějaké stejné vlně. Což my s Milanem jsme každý trochu jiný, ale myslím si, že během toho, co jsme společně zažili, začali, odmentorovali, odučili, takže už jsme si tak jako našli ty naše vlnky a vlny, na kterých jedeme. Ale během toho, co jsem tandemově učil, tak jsem třeba zažil situace, kde jsme si naplánovali plně perfektní, za mě teda perfektní dvouhodinovku, úplně super, všechno připravené, vytištěné, spousta materiálů, různé aktivity, reflexe, úvod, motivace, všechno to tam bylo. A jsme začali učit, úplně super, všechno připravené, hromádky,
A od druhé věty kolega začal improvizovat, protože si řekl, že by to chtělo ještě trošku přidat šťávu. A já jsem tam tak stál a koukal jsem na to a říkal jsem si, no, ty bláho, a co já teď budu říkat, nebo jak na to navážu. Je tam důležité prostě minimálně ze začátku to spíš nepřehnat, domluvit se přesně, rozdělit to a jet prostě společně podle toho, jak se domluvíme, pokud oba dva tedy nejsou úplně jako střelci, že by si řekli, tak jo, a teď to všechno uděláme jen tak od boku. A další věc, kterou jsem já zažil, tak bylo, že během pasáže, kdy mluvím já, tak povídám, nebo děláme aktivitu a najednou si říkám, teď by to chtěl okořenit. A tak bych třeba řekl, a kolego, co vy na to? Jak vy na to budete reagovat? Co byste na to řekl? A kolega tam chudák začtený do nějakého papíru, který prostě vlastně přemýšlel, jak na to naváže, nebo co tam ještě jako vylepšit, nebo jak přesně to říct, tam ujišťoval. A on najednou bum a koukal a nevěděl vlastně ani na co jsem se ho ptal, na to, co by měl říct dětem. A další z věcí, kterou jsem zažil, tak povídáme a kolega opravuje druhého kolegu, že no, víš kolego, to nebylo úplně 100% správně, no dobře, nechám to tedy jako dneska, přejdu to, ale no, nebylo to úplně nejlepší, co si budeme povídat a teďko, že co, budu se hádat s kolegou při hodině, nebo teda budu obhajovat to, proč jsem to třeba neuvedl úplně přesně správně, no, když, pokud je to promyšlená lež, jak já říkám, protože já promyšleně lžu před dějepisu poměrně často, tak ve chvíli, kdy to ten kolega opraví, tak co s tím, že jo? Rozbiju si tu svoji myšlenku, budu se s ním nějak hádat, nebo to nechám tak jako, že Ježíš Maria, a může to vést prostě k nepříjemným situacím. A asi za mě to nejhorší, protože tohle všechno jsou takové jako spíše úsměvné věci, které se dají hned potom vyříkat při té reflexi. Tak to bylo, když přiběhnou děti a povídají, pane učiteli, pan učitel, nebo paní učitelka po nás chce teď, aby jsme to udělali takhle a takhle, ale teď jsme se přece domlouvali už dávno, že to musíme dělat jinak. A pokud ten kolega teda zareaguje na něco jinak, než ty děti jsou zvyklé a domluvené, to je nejhorší, co pa zvyklé nevadí, ale domluvené, pokud to neví, tak je důležité na to reagovat přiměřeně a říct, být schopný říct si, no jo, tak jasně, super, děkuji, že jste to řekli, a domluvit se s kolegou, vysvětlit. A mě třeba takové situace problémy úplně nedělají, nebo nevadí mi, když se domluvíme s kolegou přímo při hodině, ale znám spoustu kolegů a kolegyň, kteří by to prostě nedali, kteří prostě potřebují, aby to bylo v jejich jako režii, aby to bylo podle nich, že nic není špatně, všechno vždycky mají pravdu. A v takovém případě samozřejmě je to velmi nepříjemné a je teda důležité se domluvit zejména třeba na pravidlech těch třídních, domluvených s dětmi, aby to bylo předem a nemohlo dojít k nějaké takové nebezpečné situaci. A nepřerostlo to potom nějaký jako osobní rozbroj mezi učiteli navzájem. A já myslím, Milane, že tady končí taková ta úplně super teoretická část. A já myslím, že se vrhneme velmi pomalinku. Teďka vás probudím zase po svém monologu dlouhém a zkusím se zeptat. Který aspekt párové výuky je pro vás nejlákavější? Když jsem to teďka takovým rychlokurzem prosvištěl tam a zpátky, tak co v tuhle chvíli byste si řekli, tohle by za to stálo, nebo to bych, do toho bych šla, to by mě zajímalo. Poprosím do mentimetru. Až do toho pomalu začnu povídat, protože máme 13 odpovědí, to už je hodně. Tak já tady vidím vytěžení maxima, aktivity, načerpání energie se mi hrozně líbí. Třeba mě to energii načerpává, přestože to zabere víc času, ta příprava jednoznačně, protože se musí spoustu věcí společně diskutovat nebo nějakým způsobem se sejít. Je to časově o malinko náročnější, hlavně ze začátku. Tak mě to nabíjí hrozně moc. Vidět nové situace jinýma očima, zlepšení přístupu k žákům a k učivům. Alternativní řešení situace, super. Dvakrát nebo třikrát jsem tady viděl pokrýt větší množství dětí v hodině, kde se můžu individuálně věnovat, což je určitě super. My teď na některých hodinách, a to si nedělám srandu, máme ve třídě 4 dospělé, protože v některých třídách, kde učím párově, máme ještě 2 asistentky. A tam už to opravdu zavání tím, že vlastně skoro v každé skupině, pokud jde o jazyk, tak teoreticky by mohl být dospělý. Takže tam skutečně, pokud jde o nějakou třeba zajímavější, náročnější práci, tak to jde úplně jako, mám pocit, že líp už to nejde, že když je člověk jedna s dítětem, tak už to není takové, jako když jim jenom pomáhá, tak jako
popostrkává a pomáhá ve skupinové práci. A že to sviští ve třídě. To je hezký. Super. Nové nápady. Pecka. Já jsem hrozně rád, že jsme to tady napsali a že jsme si to tak jako zvědomili, co vlastně by nás zajímalo nebo nezajímalo. A já jsem moc rád, že to tady vidím, že tam je spoustu věcí a já se posunu. Já už, Milane, jestli k tomuhle nechceš ještě ty? A máš vypnuto. Máš vypnuto, Milane. Že to bylo být v pořádku. To jde. Za mě si řekl, Pepo, určitě všechno. A jsem dokonce právě i rád, že tady v těch příspěvcích právě vidíme to, co jsme tak nějak očekávali, že by po té první teoretické části zaznít mohlo. Takže jsme rádi, že to je i taková reflexe trošku pro nás. Já to posunu dále. Aby toho nebylo málo a vlastně se přesuneme pomalu, takový můstek i k těm prezentacím, o kterých jsme psali v té anotaci. A je tady ještě jedna otázka na vás. A ta se teda týká už samotné prezentace. A teďko vůbec nemyslíme prezentaci takovou tu klasickou v PowerPointu nebo v Google dokumentech, ale jakoukoliv prezentaci, ať už je to video, na papíru, plakát, leták, cokoliv. Co by nemělo podle vás chybět při zadávání prezentace? Já už možná do toho začnu zase povídat pomalinku. Tak pokud nejste zvyklí pracovat s aplikací Mentimeter, možná, že říkám zbytečnou věc, ale to, co je víckrát v odpovědích, tak to je větší a je to v prostředku, v tomhletom modu. To znamená, jediná věc, pokud dobře vidím, co se objevila víckrát, je časová dotace. Úplně přesně. A ono to trošku vypadá, že jste nám nahráli, že to je zaplacen celý, ale není. Je to úplně náhoda. My jsme to akorát suprově připravili a promysleli. My jsme schválně zvolili ten slovní mrak místo těch bublinek. Je to proto, abychom ukázali, jak důležité je si takovouhle otázku položit před zadáváním těch prezentací, protože každého, když mu zadáme nějaký úkol, vytvoř prezentaci a řekneme pouze vytvoř prezentaci, tak tohle je vlastně každému tam naskáče úplně nějaká jiná sada, i když třeba podobných věcí, ale třeba malinko jinak formulovaných. To znamená, je důležité, pokud s tím nepracujeme v rámci celé školy, nebo alespoň našeho předmětu, předem říct, co podle nás ta dobrá nebo dokonce ideální prezentace je, jak vypadá, co obsahuje. A mělo by se tam objevit všechno to, co tady vidíme. To znamená, jaké je téma, jaké máme cíle, co je účel, pro koho to je, jestli je zadání úplně jasné, nebo jestli se ještě potřebujeme doptat, jaká je časová dotace, jestli tam má být nějaká dramatizace, jak to má vypadat vizuálně, jaké jsou naše možnosti, jestli to může být video, nebo to musí být jenom fotoprezentace. To všechno je hrozně důležité a v neposlední řadě i třeba citace a zdroje. A to všechno bychom tady měli učesat a dát dětem do nějakého přehledného balíčku. A my teďko využijeme, Milane, já doufám, že se trefím. Na dalším slajdu totiž je to, jak vypadá úplně jakože top strop, nejvíc nejlepší kriteriální hodnocení, v našem případě tedy prezentace. Tahle tabulka, tu nevytvořil Milan, pokud ho znáte, tak víte, že ji nemohl napsat sám, ale jsou to jednak věci, které jsme reflektovali buď ve škole, ta tabulka původně vypadala určitě o něco štíhleji, ale po nějaké reflexi, když třeba Milan právě připravuje věci a teďko tak o tom povídáme, když máme někdy volnou hodinu a ukazujeme si, říkáme, co kde jsme jak dělali a nedělali a co třeba vyšlo a nevyšlo, tak tohle je výsledek nějakého sbírání informací a reflexí jednak od kolegů ve škole a jednak i od kolegů online, to, co bylo volně k dispozici, tak Milan říkal, že vlastně je to takový mix všeho možného a nemožného, co dal dohromady. A děti vlastně v tomhle můžou naprosto krásně si najít podle toho, na jakou úroveň, jak dobře, nebo co všechno do toho dali, tak kde se pohybují. Jestli to bude výborná prezentace, dobrá prezentace, nebo tedy splněná prezentace. A v případě toho, že za to bude potom konkrétní známka, tak právě třeba například to bodové hodnocení můžeme přepočítat na konkrétní známku, pokud je to tedy nutné, pokud jsme nějak domluveni s žáky, že bude přímo hodnocená známkou, tak to můžeme ještě potom právě vyčíst z těch bodů.
A protože ta kritéria jsou velmi důležitá, tak my jsme se nevrhli hned na komiks, ale nejdřív jsme trénovali práci podle kritérií. A já poprosím Milana, aby mi přeskočil. A ta práce s kritérií nevypadala úplně tak, jako má Milan tabulku, ale my po návratu z distanční výuky jsme s mými dětmi na dějepise trénovali, abychom znovu byli zvyklí pracovat podle zadání a pracovat ve skupině. To znamená, spíše jsme šli po těch kompetencích, po čtenářských a pracovních. Tak dostali vlastně zadání, měli zpracovávat baroko a klasicismus a pracovali ve skupině, byly tam všechny možné postupy, to, co měli splnit, co tam mělo a nemělo být. A tady je příklad toho, co tam bylo. A všimněte si, že tam třeba v závorce je ještě takový jako hashtag. My jsme totiž ve třídě jsme hodně hashtagovali, nebo děti hodně hashtagovali. A já jsem si tady dovolil potom tam přidat takovou jako trochu srandu, ale vlastně takové dovysvětlení. To znamená, pokud někdo by nepochopil, že pracujeme ve dvojici, tak tím hashtagem, to znamená jakože dva nejvíc nejmín, schválně jedním slovem, tak možná byste se divili, kolika z nich, to, že to tam bylo ještě v té závorce, to vlastně pomohlo k tomu, aby to kritérium splnili. Přestože spoustě z nás by to působilo, jakože nás to spíš rozptiluje, tak část těch dětí to naopak opravdu navedlo. Pokud věděli hned, tak už závorku třeba ani nečetli, nebo ji četli jenom jako takovou jako srandu a pobavili se tím, co jsem tam vymyslel nebo nevymyslel, ale mohli každopádně pracovat víc z nich, než jenom ti, co by pochopili takovéto suché pracujeme ve dvojici. A já jsem tady ještě na ně nastražil takovou věc, nemilou, že když někdo z nich volal mě o pomoc, říkal, pan učitel, my ale nechápeme, co to je ta datace, ani s tím hashtagem, tak já jsem jim neříkal, no to je takhle, Péťo, musíš tam napsat tohle a tohle, ale já jsem jim říkal, jak to chápeš? Řekni mi, jak podle zadání chápeš, co máte udělat. A ta moje pomoc pro ně byla, že jsem jim řekl, jasně, chápete to správně, a nebo ne, ještě se zkuste to přečíst znova, třeba i s tím hashtagem, a zkuste to ještě vymyslet, co by to tady mohlo být jiného, takhle to není. Chtěl jsem totiž, aby právě četli kritéria, respektive zadání té práce, a oni sami si zvykali na to, že prostě ne všechno jim úplně každý přečvíká, aby to měli úplně přesně podle toho, jak jim to my naservírujeme, ale by museli přemýšlet. A tahle ta práce vlastně ve chvíli, kdy splnili, tak potom ještě tam byly další věci. A to další, co dělali, bylo, že vlastně sdíleli dvě skupiny se stejným tématem, si doplňovali, ukazovali, sdíleli, jak to udělali oni, co tam třeba vymysleli navíc, nebo co vybrali a proč. Mohli si doplnit informace, nebo třeba body, které zapomněli splnit a ty druzí to měli. A až potom si je prezentovali navzájem. To znamená někomu, kdo měl to druhé téma. To znamená baroko by prezentovalo klasicismu. Možná už můžeme klidně přehodit. A to byl ten okamžik, kdy vlastně oni si odprezentovali a druhá skupina na základě těch samých kritérií měla za úkol v tuhle chvíli vlastně jednoduše jít bod po bodu a odfajfkovat si, jestli ta druhá skupina, která dělala ten druhý styl, než měli oni, jestli splnili všechno, co tam mělo být, a na základě té prezentace si vlastně zapsat do sešitu poznámky k tomu druhému slohu a ohodnotit za pomocí toho těch kritérií, jestli ta druhá skupina to splnila nebo ne, a pokud ne, tak co konkrétně nesplnili. To znamená, na základě těch kritérií se měli porovnat nebo neporovnat, zhodnotit, jestli ta druhá skupina to splnila, anebo ne. A tímhle tím celým, to byly 2 hodiny, a tímhle celým jsme si vlastně připravili takovou půdu pro to, abychom děti navnadili na to, že splnit zadání nemusí být vždycky úplně stejná práce, protože spousta z nich prostě si to vyložila po svém, nebo našla třeba nějakou cestu, jak to udělat zajímavěji. Takže to jsme zreflektovali a zvykali si na to, že je normální a v pohodě dávat si zpětnou vazbu zase a to konkrétní na základě toho, co tam mělo nebo nemělo být. Takže ne takové to, máš to hezký, ale líbilo se mi, jak si vyřešila 4, protože my jsme vůbec nevěděli, jak na to, a vy jste to třeba tady dali do bubliny a to mi přijde jako fakt hustý. Takže si dávali konkrétní zpětnou vazbu na ty svoje práce. A v tuhle chvíli, když jsme tohle zvládli, a ta hodina, 2 hodiny vyšla velmi hezky, tak v tu chvíli byl ten čas, kdy už jsme věděli, že si můžeme troufnout
na tu hodinu další. A v tuhle chvíli já předám slovo Milanovi a Milan se s vámi vrhne na další část. Díky. Tak, já se vezmu tu čas, spíš takovou tu informatickou, a jenom jsem přemýšlel, čím bych to dneska uvedl, jo, a musím říct, že ještě před pár lety jsem byl takový šílenec, že jsem to IT, jakožto informatik, opravdu cpal, kam se dalo i nedalo. Byl jsem hodně otravný v tom, že jsem to cpal i do kolegů a tak. Musím říct, že dneska už jsem hodně tak jako trošku vychladl a spíš čekám, když někdo požádá o pomoc. A i na těch mých hodinách se snažím to IT využívat spíš jako prostředek ke splnění cíle. Takže dávám to tam, kde to má nějaký smysl. Nesnažím se za každou cenu používat počítače, používat mobily, používat iPady, tablety, ale pracujeme občas i s papírem a tuškou. A vždycky je cílem ne naučit třeba Word nebo Excel nebo Canvu, ale prostřednictvím to Excelu, Wordu, Canvy vyrobit něco ideálně kreativního, něco, co ale může ten žák využít napříč předměty, jako je třeba právě i ta prezentace. Ale aby využil nejen ten program, ale tu dovednost, kterou se tam naučí, kterou tam trénujeme. No a určitě v rámci té párové výuky došlo i k obohacení neinformatických kolegů a to se nám hodně vyplatilo v době, kdy naše škola přecházela, ono už to bude vlastně skoro 2 roky, jestli se nemýlím, do online prostředí, tak s těmi kolegy, s kterými jsme tenkrát učili párově a už jsme právě pro to sdílení těch materiálů využívali Google Classroom, využívali jsme všechny ty možné Quizlety, Quizzesy, Classroom, s kterým jsme hodně používali, Kahooty a všechny tyhle ty online nástroje, tak vlastně se ukázalo, že v době, kdy jsme přešli do toho online prostředí, tak ten přechod byl bezbolestný a byl vlastně docela plynulý. Tak tady určitě bych chtěl ještě zmínit, protože i kolega tam ukazoval a mluvil o těch kritériích, které byly třístupňové, tak v Google Classroom už teď nějaký čas jsou rubriky, což jsou vlastně kritéria. A mě to strašně moc ulehčilo hodnocení prací. Já vždycky měl trošku problém tím, jak učím tu informatiku, kde vyrábíme něco kreativního. Každý to vidí malinko jinak. Někdo je spokojený s oranžovou barvou, někomu se líbí červená, někomu oranžovo-červená. A je vždycky hrozně těžký to ohodnotit nějak, jako třeba známkou. Takže jsem vymýšlel, jak bych to mohl hodnotit, pokud možno co nejobjektivněji, ale zároveň tak, aby i ten žák předem věděl, co od něj očekávám. Protože já měl třeba naprosto jasnou představu o tom, co očekávám. Domníval jsem se, že tu představu jsem dokázal předat i těm žákům, ale v okamžiku, když jsem si jakoby přepnul hlavu do toho žáka, zapomněl jsem na to, že jsem tu přípravu dělal já a zkusil si to pouze přečíst to zadání, tak ono to úplně jasné nebylo. No a pak samozřejmě vznikají takové ty rozepře, že ale já myslím, že má být takhle, ale já myslím, že to má být takhle. A tady ty kritéria v Google Classroom je strašně moc ulehčí práci a i mi hodně tu práci jako systematizují. Jo. A protože si vystačím v podstatě s tříbodovou škálou, tříznámkovou, třístupňovou, chcete-li, tak dávám většinou ta kritéria ve 3 stupních a moc se mi líbí metoda 3M, což je musí, měl by a může, kdy to musí je takový to úplně nejmíň, co žák musí zvládnout, aby ho vůbec pustil dál a hlavně proto, aby byl připravený třeba navázat nějakou další práci, takový to úplně minimum. Potom je ten prostřední stupeň měl by a to je vlastně takový standard, co očekává učitel. Jo, když si jako učitel řekne tohle, když splní ten žák, tak je to vlastně naprosto v pořádku, naprosto v pohodě. No a pro takový ty nejrychlejší žáky je tam potom ještě kritérium může,
A samozřejmě z toho logicky plyne, že tam je pak ještě něco navíc, nějaká přidaná hodnota, něco, co ten žák může udělat, když je třeba brzy hotov. Výhodou je, že ty kritéria jsou dostupný i těm žákům a oni vlastně sami si můžou kontrolovat a ohodnotit, do jaké míry splnili. No a protože žáci, kor potom třeba už té 8. 9. třídě, byli už trošku semlití systémem, tak samozřejmě hodnocení ve stylu měl by je úplně neuspokojilo a chtěli vědět, ale jakou dostanu známku. Takže vlastně tady i krásně jde nastavit, že třeba ty 3 body bude jako 3, 2 body bude 2 a 1 bod bude ta 1. A vlastně na každém žákovi, jaký to kritérium si vybere, jaký si splní, jaká známka mu vlastně stačí. A i tady v tom třeba vidím to, co se snažím už dlouhodobě, takový to přehození té odpovědnosti na toho žáka. Pokud někomu opravdu stačí ta 3, tak udělá to kritérium musí, a nebo 2, nebo 1. Tak, abych tady poskočil dál, tak já tady mám teď pro vás ukázku z komiksů, které jsme využili právě jako hodnocení prezentací. A to původní zadání, ta původní moje myšlenka byla taková, aby děcka napsali vzájemně, vylosovali jsme si 2, kde si vyměnili ty svoje práce a zadání bylo takové, že mají napsat 3 ocenění a 3 doporučení. Chtěl jsem se prostě vyhnout tomu, aby psali, co je špatně. Takže místo toho, aby psali, tady máš špatně tohle a tohle se mi nelíbí, tohle není úplně hezký, tak jsem po nich chtěl, aby napsali konkrétně, co se jim na tom líbí a konkrétně dali doporučení, co by mohl ten žák zlepšit. A samozřejmě učíme se na tom i popisnou zpětnou vazbu. Tak já tady mám několik snímků a vždycky k tomu třeba řeknu jednu větu ke každému. Tak samozřejmě v tom začátku tady mám takové snímky, které hodnotí přímo takovou tu technickou stránku té prezentace. Což je samozřejmě v pořádku, aby to bylo přehlednější. Tady jsem měl radost, že jsme se bavili o tom, že má být kontrastní pozadí, takže tady vlastně někdo to tomu spolužákovi doporučil a pochválil. Tady třeba se musel ocenit i to, že ten žák si pamatuje, že obrázky s PNG koncovkou jsou s průhledným pozadím, tím pádem jsou hodnější do té prezentace. Že mají být zvýrazněné dopisy, taky fajn. Tady máme třeba, že tam nejsou odkazy, ale pouze text. Takže je fajn, že ten odkaz v tom zdroji můžu kliknout, a ne abych to kopíroval, opisoval. Tady je dobře napsáno, že je fajn na konci prezentace poděkovat. Tady si vlastně já můžu ověřit jako učitel, že vlastně ví, co to je odrážkový seznam, číslovaný seznam. No a teď tady mám samozřejmě i takové ty zpětné vazby, které nepoužili úplně zpětný popisný jazyk. Takže třeba hodnocení ve stylu já se v tom moc nevyznám a podle mě to nemělo chybu. Úplně nevím, co ten žák by si z toho třeba vzal, ale zase samozřejmě i my na tom potom na té hodině můžeme pracovat. Čekal jsem něco víc, tak tohle je třeba dobrá rada na zlato, že jo? Čekal jsem něco víc, ale ruku na srdce, kolikrát třeba i učitel to řekne žákovi. Jo, hele, jako dneska jsem od tebe teda fakt čekal víc, než to, co jsi napsal. My si jako, že ulevíme, my jako ohodnotíme, dáváme zpětnou vazbu, ale ten žák absolutně nemá tuchy, co jsme vlastně od něj čekali víc. A to jsou všechny takové ty hodnocení, jako jsi šikovnej, dneska se ti to fakt povedlo, nebo naopak, dneska se ti to vůbec nepovedlo. Tady jenom, když se podíváte na ten text, tak na první dobrou by člověk řekl, že to je nějaký dysgrafik a že i gramatika není úplně ideální a čeština. Jo, ale je to proto, že tohle byl kluk, který přijel z Anglie a navíc je to ještě Slovák. Takže myslím si na to, že je to Slovák a přijel z Anglie, je to vlastně naprosto výborný. Tím chci jenom říct, že vždycky je dobrý vědět u toho žáka,
i nějakou historii, nějaké třeba zázemí a podobně, než hodnotíme nějakou práci. Tak jde vidět, jak má rád auta. Jo, má rád auta. A to je vlastně takový ten přesah, který mě při tom zadávání vůbec zpočátku nenapadl, že já očekával, že tam budu popisovat jenom takovou tu technickou stránku té prezentace, ale tady je vlastně super, že díky tomu ta třída zjistila třeba i něco o tom spolužákovi. Něco nového třeba vůbec nevěděli. Nic bych už nezmínil, tak tady to jde samozřejmě až do takové roviny spíš romantické, ale i to je krásný. Oceňuji tvojí fantazii v kreslení. To třeba mi přijde úplně výborný. Jo, že ocení fantazii v kreslení. Tady se mi strašně líbilo to, že toho žáka vlastně motivuje i k tomu, až to budeme prezentovat v té třídě. Takže vlastně podpoří už teď tím, že se na to vlastně těší. Tady je to vlastně i taková forma rozhovoru. Tak a než se pustím do toho posledního snímku, tak jenom ještě právě musím říct to, že mně se na tom hrozně líbilo to, že ta zpětná vazba o tomu spolužákovi nebyla jenom nějaká v úsovkách obyčejná, že mu to poslal mailem, napsal v nějakém wordovském dokumentu, napsal někam na papír, ale že vlastně to byla i forma rozhovoru. My jsme tam mohli samozřejmě i využívat, a bylo to i zadání, aby využívali třeba nějaké emoce těch postav, když sdělujou tu zpětnou vazbu. A vlastně úplně nevědomky, díky tomu, že jsme dělali zpětnou vazbu, tak jsme se vlastně naučili pracovat s komiksem, který se dá v podstatě přenést úplně do jakéhokoliv předmětu, do jakéhokoliv oboru a do jakéhokoliv tématu. A tady se mi ještě strašně líbilo, proto to mám nakonec, že tady si takový třídní Sheldon vylosoval dvojici takové peny, kde vlastně ten spolužák odevzdal pouze, jestli se dobře nepletu, tak tam byl nadpis, v podstatě jméno, téma a smajlík. Ale žádný slide, žádný snímek. A žák z toho byl takový trošku v rozpacích, co má hodnotit, tak jsme se domluvili, že na všem lze něco ocenit. Tak se mi prostě líbilo, že tady žák napsal, že v jednoduchosti je krása, že oceňuje smajlíka a cení, že je tam alespoň tvoje jméno. Jo, a samozřejmě i doporučení je tam nějaké a moc se mi tady líbí právě použití těch emocí v tom komiksu. Takže to je zase další přesah oproti té verzi papírové nebo třeba nějakého textového editoru. Tak, protože my bychom byli rádi, abyste to zažili i prakticky, tak si teď řekneme, jak na ten komiks. Těch aplikací k komiksu je samozřejmě více, ale mě osobně nejvíc vyhovuje Storyboarded. Já tady teď ukončím sdílení a zkusím nazdílet celou obrazovku, aby to bylo vidět i s tím horním panelem. Tak. Už jsme tam? Teď by to mělo být vidět, skvělý. Já pak samozřejmě ty odkazy tam všechny zadám. Tak a proč mám tuhle aplikaci nejraději? Je pravda, že v té volné verzi, pokud se nemýlím, pokud se mýlím, tak budu rád, pokud mě klidně opravíte, pokud tu aplikaci děláte, ale myslím si, že v té volné verzi mohu vytvořit pouze 3 snímky. Což ale na takovou jako základní práci, třeba to hodnocení, samozřejmě bohatě stačí. Kdybych jich potřeboval víc, tak si ukážeme potom za chvilku způsob, jak na to. Tak, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat použít klávesovou zkratku Win-Shift-S, což je Win-Shift-S. Pokud jste na tabletu, iPadu nebo na Macu, tak tam se přiznám tu zkratku na Macu, nevím, u Apple, ale na Windows, když dáte
Windows okýnko, Shift a S, tak by se měla nahoře objevit takováhle tabulka a vy si vlastně na myškou označíte, co potřebujete vystřihnout a automaticky se vám to uloží do schránky. No, jakoby do výstřižku. Takže zkrátka pro výstřižek Win Shift S a pak budeme ještě používat nástěnku Padlet, ale k tomu se za chvilku dostaneme. Já teď překliknu ten storyboard a co se mi na tom strašně moc líbí, že to právě nejsou jenom statické obrázky, ale pokud si ty postavičky vyberu a můžu si vybrat, že tady jsou dospělí, puberťáci, pracovní místa, sportovní, středověký, příšerky, mytologie, zvířata. Takže tím jenom tady chci teďko ukázat, že opravdu je to možné použít v podstatě na kterýkoliv vyučovaný předmět a na kterékoliv téma. Já si překliknu ty postavy tady, dáme třeba toho puberťáka a při tom zadávání se vždycky snažím, aby, jak už jsem říkal dneska několikrát, aby ta postavička nebyla statická. Takže podle toho, co říká, podle toho, co má vyjádřit, aby to bylo vidět i na ten pohled. A vy vlastně tu postavičku, když si označíte, respektive když si ji prvně takhle stáhnete dolů, tak se vám vedle ukáže možnost upravit pohled. A tady si vybíráte tu emoci. Můžete dát kteroukoliv. Já třeba mám hrozně rád storytelling, ale to se mu ještě nestačilo se žáky udělat, protože mě pořád odchází někam do karantén, ale už se na to těším, protože to děláme každý rok. A vlastně jde o to, že dáme záznam obrazovky a oni vlastně vypráví příběh a během toho si klikají a ta postavička je vlastně jako v pohybu. Jo, takže když bych dal příklad, třeba z dneška, než co se mi přihodilo, než jsme začali dnešní setkání, takže dám třeba dneska jsem se těšil na dnešní webinář, ale 4 hodinky před začátkem mě spadl nový internet. Byl jsem z toho takový trošku jako rozladěn, trošku naštvaný, ale říkal jsem si, co, mám ještě jeden, my to určitě dáme. A hlavně co, na našem setkání jsou vždycky fajn lidi, kteří to pochopí. Jo, třeba jen takový minutový příběh. A i tohle se dá krásně využít s těmi dětmi, protože oni to dneska můžou nahrát na mobil, na cokoliv, takže nepotřebují žádné zařízení. A proč to tady takhle zmiňuju, tak je taky proto, že tohle bude téma našeho lednového setkání, takže tím vás taky tak trošku zvu na leden. Tak, nezapomněl jsem, je to dobré. Po pravé straně tady máme pak ještě natočení té postavičky. Přední pohled, zadní, vlevo, vpravo. A nebo mohu využít rovnou tady předvolené pozice. Takže když si dám to třeba vyděšený, tak mi to rovnou upraví už i ty ruce, nohy, do chůze, když mluví, křik. Jo, a vlastně dám jenom aktualizovat pozici. Tady si ji můžu zvětšit, zmenšit. Takže pokud my si tam dáme nějakou scénu, tady třeba nějaký dům na to pozadí, tak můžu krásně tady využít potom třeba i práci s panorama a perspektivou. Když si dáme druhou postavičku, ta prostě bude malá, protože je dál. Jo, a dá se tam zase udělat spousta dalších věcí, nejen ten samotný text, ale jak už jsem tady hodněkrát zmiňoval třeba jak ty emoce, tak právě práce s nějakou perspektivou a tak dál. A těch možností, co se tam do toho mohu vložit, je opravdu celá řada a teď asi nemá jako tady smysl projíždět tu aplikaci úplně celou, protože ten princip je velmi podobný. Jo, pak stačí vzít bublinku, a do té bublinky píšu text. Takhle si vlastně vyplním všechna 3 okna. A teď právě přichází okamžik s tou naší zkratkou. Protože
Když bych potřeboval více okýnek, tak zmačknu tu trojkombinaci kláves. Ten komiks, ta tři okýnka si vystřihnu. Vytvořím si na disku třeba nový dokument. My to nejčastěji vkládáme buď do textového dokumentu, anebo do Google nákresu, přímo v Google Classroom. CTRL-V a ten obrázek je tam vložený. Tady si můžu ještě tak opravit velikost. A zaktualizuju stránku a tím pádem mám znova tři prázdná políčka a můžu vytvářet příběh klidně dál. Jo, takže to jenom tady k tomu. No a co se týká naší práce, já to tady pojedu, tak už bude ta praktická část, co se vás týká, abyste taky byli chvíli žáky dneska, tak my bychom byli moc rádi, kdybyste si teď zahráli na naše žáky. Tady mi pozavírám, se v tom orientuju. Tak. A budeme rádi, když do komiksu zahrnete, co se nám dnes povedlo, pokud něco takového najdete, co si z toho případně odnášíte, co jsme vám tady zpětou říkali. Budeme rádi za doporučení k jakémukoliv zlepšení. Budeme rádi, pokud položíte i nějakou otázku samozřejmě. A zadáním je vytvořit tři snímky v aplikaci Storyboard Dead. Budeme pracovat v nástěnce Padlet. Já vám skopíruji odkaz do chatu. Měla by se otevřít takováhle nástěnka, kde máme pro vás připravené kritéria, co by mělo být v tom komiksu zahrnuto. Jinak ještě pro úplnost, až budete chtít vaši práci přidat na naši nástěnku, tak buď to tady vpravo dole kliknete na to plusko, nebo stačí kliknout někam do prostoru a právě ten obrázek z té schránky, který oříznete tou zkratkou Win-Shift-S, stačí pouze vložit, já teď mám skopírovanou adresu, pardon, já tady jako vystřihnu teda něco jiného, jenom pro ilustraci. Vystřihnu tady třeba základní škola Staňkov. Tak, tím pádem je to ve schránce. A to zavřeme, to se nám jakože nepovedlo. Zahodíme. Tak, kliknu CTRL-V. Obrázek se načte a kliknu na zveřejnit. Pokud nám k tomu napíšete i vaše jméno, bude to samozřejmě pro nás příjemné, ale není to úplně podmínkou, nemůžeme to po vás chtít. Tak. Kritérium úspěšné práce. Na každém snímku jsou minimálně dvě postavy. Na každém snímku jsou postavy v pohybu a vždy alespoň jedna natočená vlevo nebo vpravo. Postavy vyjadřují emoce. A v komiksu alespoň třikrát zmíním polohu u některé z postav. Takže některá bude sedět, některá bude stát, některá bude ležet. Tak. Pepo, co myslíš? Já navrhuju, klidně mi oprav, já bych navrhoval dát tečko na to 15 minut s tím, že prostě, když bude někdo hotový dřív, tak si může odběhnout, uvařit kávu, ale my že bychom se tady sešli v 18:20, co myslíš? Já myslím, těžko odhadovat. Já bych to stihnul. Když někdo úplně s tím nebude kamarádi, tak si myslím, že bude potřebovat spíš malinko víc. Jo.
Takže dáme, aby pro vás všechny to bylo v pohodě, dáme do 18.20, teď mám čas na práci. A kdybyste cokoliv potřebovali doladit, tak samozřejmě jsme tady připravení. Poradíme, jak to zapneme, jak tam co vložit, tak se samozřejmě ptejte. A nebo samozřejmě můžete se ptát i na to, co tady zaznělo. A pokud budeme moct a vědět, tak samozřejmě Pepo odpovíme. Já nevím, asi Vojtovi koupíme nějakou bomboně nebo nějakou čokoládu, ne? Co, Pepo? To spíš já bych vám měl děkovat. Že máš tak skvělé učitele. Přesně tak. Já jenom opravdu přísahám, že tohle není zaplacený, jo. Ani to není naše osobní dítě, ani jednoho z nás. Tak. Já se zeptám, mě ta práce s komiksem, je to zajímavý, ale jde mi to hrozně pomalu, vidím to poprvé. Mám spoustu otázek, na který bych ráda znala odpověď, ale než je nakreslím do komiksu, to bychom tady byli do zítra, to mi přijde neefektivní. Takže jestli se můžu ptát, jednak mě teda by mě zaujalo, jestli máte nějaké využití takhle toho hodnocení v matematice. Tam mně přijde, že ztrácet čas s komiksem jako moc nejde, protože by je potřeba počítat hodně příklady, nebo jak využít i vůbec tu tandemovou výuku v té matematice. Nedovedu si to moc představit v tomhle předmětu. Já zkusím. Já jsem matiku měl rád, ale neučím ji taky, ale zkusím teda navrhnout. Já úplně, nebo tak, jak chápu já, je to, že jako byste o to stála, to zkusit někam, ale nevíte vlastně jak a jak tím nestrávit moc času na úkor toho počítání. Tak mě by to dávalo smysl třeba ve chvíli, kdy doděláme kapitolu a dejme tomu opakujeme nebo zjišťujeme zpětnou vazbu na to, jak se nám daří, tak dejme tomu věnovat tomu ten čas až jako hodnocení nějakého většího úseku. To znamená, nedělat to samozřejmě na konci každé hodiny, protože to časově náročné je, ale udělat to třeba v rámci nějakého většího celku, dejme tomu, popiš, jak si se, jako, jakou si ušel cestu, co se týče třeba, vyplácnu, lineárních rovnic. To znamená, první snímek, jak si zvládal na začátku, to znamená třeba v lednu, druhý snímek, co jsi zjistil jako první, co ti pomohlo, a třetí snímek, jak jsi na tom teď, dejme tomu. To by mi dávalo smysl, aby ta práce byla, teda ten poměr čas, cena, výkon byl smysluplný tomu udělat to za nějaké delší období, to je jedna věc. A nebo třeba právě využít tu párovou výuku v tomhle stylu, domluvit se třeba s informatikem. A využít vlastně to, že můžou smysluplně využít informatiku k tomu, aby nějakým způsobem reflektovali matiku. Určitě jsem došla ke stejnému názoru, že prostě použít to hodnocení za nějakou dobu. To mě napadlo úplně stejně, když jsem o tom přemýšlela a slyšela. Mám výhodu, že jsem zároveň informatik, takže si to můžu sama domluvit, učím matiku, informatiku. Má to jeden háček. Máme informatiku pouze v 6. třídě a já učím 8., 9. Takže to prostě, respektive nikdo neučí informatiku v 8., v 9. Tam to prostě zatím nemáme, takže to není ani s kým domluvit. Takže to jako, čili ano, můžu jít s dětma do počítačové učebny, ale opět to bude na úkor matematiky, což je jako teďka před přijímacíma zkouškama a s tím, že doháníme 2 měsíce za distanční výuku prostě za předchozí léta, tak jsem v tragickém skluzu, jako, takže dělám, co můžu, abych je prostě připravila aspoň na učivo, které budou potřebovat k přijímacím zkouškám. Ale určitě se nad tím nějak zamyslím a alespoň využiju jako to hodnocení třeba ústně, aby to zkusili nějak jako říct. Určitě někdy zkusíme nějakým komiksem, to se mně líbí, a do počítačové učební je vzít můžu. Je teda pravda, že jako to, co třeba mě tady chybělo, ráda bych třeba viděla ukázku z nějaký jako reální hodiny. Pro mě samozřejmě by byla ideální matematika, ale jak to prostě vypadá část hodiny, když tam pracují 2 sežáky a střídají se. Nemáte natočený nějaký video ze živého vstupu, jako z toho přímo z výuky? Z párovky máme něco? Máme, tenkrát jsme dělali, ale byla to vlastně hodina, kterou jsme sdíleli s kolegy v rámci nějakého workshopu, ale byla to hodina, která se nepovedla, jo? Protože já to vysvětlím. Šlo o to, že většinou na takových těch workshopech a setkáních se
má učitel snahu prezentovat hodinu, která se úplně báječně povedla, nebo odprezentovat něco, co je naprosto dokonalý. A my jsme si s kolegou řekli, že to zkusíme trošku otočit, že by vlastně vůbec nebylo špatný někdy nazdílet i a vlastně povídat si s těmi kolegy i hodinu, která se vlastně nepovedla, která byla připravená, byla nějak naplánována, ale vlastně to všechno zhavarovalo. A že vlastně je super nazdílet i to a rozebrat potom s těmi učiteli, proč se tomu tak stalo a jak tomu třeba příště předejít. Takže máme takovou hodinu, ale nevím, jestli je to vlastně úplně to, co by vás nějak posunulo. Jo? Nicméně, my ještě tady, když se k tomu klidně vrátíme, ale mezi tím, co jste tady povídala s Pepou, tak mě vlastně napadlo ještě pár věcí k tomu. Jo? Za prvý, že vlastně do 2 let musí být na školách všude už nové DVP a nové ŠVP. To znamená, že informatika bude povinná od 4. do 9. třídy v každém ročníku 1 hodinu týdně. A to už vlastně dotačil letos, ale to nasazení musí být hotovo do dalších 2 let. Takže pokud ještě vydržíte 2 roky, tak tam už by pak ta informatika ne, že měla být, ale musí být od 4. třídy do 9. v každém ročníku. Tak to je jenom ta první informace. Potom, pokud byste šla do té informatiky, nemyslím si, že to vždycky musí být úplně na úkor matematiky, protože my jsme tady třeba měli, myslím, někdy na jaře, webinář s Jitkou Rambouskovou, která měla se, to bylo, myslím, že téma GeoGebra a Desmos. Omlouvám se, to říkám špatně, ale myslím tyhle dvě aplikace a ty vlastně jsou jakoby na počítači, ale tomu učiteli to umožní sledovat všechny děti, co dělají v reálném čase. Můžete jim do toho vstupovat, upravovat. I ty dětská, myslím, že to bude bavit, až to bude zase příjemná změna. Takže je spousta aplikací, které vlastně můžete fakt využít pro tu podporu té výuky. A tím, že to vlastně za vás bude třeba i samohodnotit a tak dál, tak vám to může tu práci hodně usnadnit. A pro ty děti to může být zase zpestření. Pokud byste o to měla zájem, klidně mi pak napište do mailíku a já vám pošlu odkazy na ty videa, kde jsme se tomu věnovali. Jo, těmhle těm aplikacím. A potom ještě další věc. Mě třeba napadá jako použití komiksu v matice třeba pro vysvětlení nějakého postupu. Jak něco vypočítat. A kdyby tam byly vlastně 2 postavičky, tak jedna to vysvětluje té druhé. Nejen to, že vlastně budou tvořit komiks, ale oni to vlastně musí napsat. Tím pádem tu myšlenku toho, jak to předat, jak to vysvětlit, musí mít nějak uspořádanou, musí to mít nějaký smysl. Musí tam mít přesně ten postup, jak to jde za sebou. Samozřejmě, jasně, asi nedokážu si představit, že by každý týden jste dělali matematice komiks. To asi ne, jo. Ale jednou za čas tu a tam si myslím, že by to mohla být příjemná zase změna. A na to vysvětlení toho postupu mi to třeba přijde úplně výborný. Byť by třeba ještě ten druhý žák mohl tam klidně dávat takové jakože ty otázky, jakože to nechápe, tím pádem by to musel vlastně dovysvětlovat. A aby to mohl vysvětlit, tak tomu prostě musí 100% rozumět, že? Jinak to prostě nenapíše. No a potom ještě pardon, a to už je poslední, ta čtvrtá věc, která mi napadla, u toho hodnocení se prostě učit tomu popisnému jazyku. Fakt jako popisat reálnou situaci, to, co se tam fakt děje, a vyhnout se právě takovému tomu hodnocení ve stylu máš to fajn nebo nepovedlo se. Tak to je takhle za mě taková poznámka k tomu. Skvělý, moc děkuju. Jak jste mluvil, tak se mi dopropojily právě některé věci. Jednak teda s tou informatikou to samozřejmě vím, protože z vedení školy jsem ten, kdo to navrhuje, ale já pak přejdu plynule na informatiku a těch matematik zas budu mít mín, protože na škole není nikdo jiný, kdo by informatiku u nás učil. Takže to postupně bude na mě. Určitě se domluvím s kolegy, co budou učit matematiku, že se to využít dá, i když ta informatika má hodně jako směřováno, co tam být musí, ale něco do grafiky určitě se zahrnout dá, protože ty komiksy, jako to je krásný nápad právě i do informatiky. Jak jste říkal, ty nápady do matematiky, tak jste mě teďka krásně inspiroval, protože skončili jsme soustavy rovnic početně a začínáme slovní úlohy řešené pomocí soustav rovnic, což bude krásný příklad, že vlastně na skupinovou práci, kdy ve dvojicích by mohli vytvářet ten komiks, aby si třeba aspoň trošku
trošku doplňovali, takže by vlastně mohli pro své kamarády připravit komik s výkladem po skupinách, jako skupinovou práci, dovedu si to představit, takže něco takového určitě zkusím. Takže, ano, pardon. Takže moc děkuju za nápady. Ještě teda jedna věc mě inspirovala na začátku, než jste vůbec spustili, nepatří to teda k tématu, ale jak jste se bavili o tom, co dělat na 3D tiskárně s dětma v informatice, mě by jenom zajímalo, jak je to potom vlastně se s tím, jestli se dají opravdu použít z toho, z té 3D tiskárny, jestli je to pak nezávadný třeba na opravdu na využití toho cukrový ty formičky, jako jak moc to bylo teoreticky, jak moc je to reálný. Tak ono to poznáte tak zhruba do půl roku, jestli to bylo závadné nebo ne, podle toho, jak vám bude, ale teďko vážně. Já používám materiál, který se jmenuje PETG, což je v podstatě normální petka, a pokud ní vlastně už celý život pijem a jíme v tom ve fast foodech a tak, tak já bych se to vůbec nebál. Vůbec bych se toho nebál. Možná jestli tady ještě je Vojta Malík, což je člověk, který mi v 6. třídě, když byl, naučil pracovat 3D tiskárnou, tak klidně, Vojto, k tomu můžeš klidně dopovědět něco, jestli chceš. Omlouvám se, že na tebe takhle tady přehazuju, ale pokud něco takového klidně, můžeš přidat, budu rád. No, podle mě by byl dobrý nápad třeba i zkusit tisknout z flex filamentu, protože ten je ohebný a ty rohlíčky by potom z toho šly dobře vyndavat. Akorát si teď úplně nejsem jistý, jakou má teplotní odolnost a jestli právě není nějak chemicky závadný pro to jídlo. To si vůbec nejsem teď jistý. Tak ono, tím by se to jenom vyřízlo, že jo, vystříhlo a pak už by to bylo venku, takže tam by to problémy neměl. No, já bych tam viděla právě v té troubě, když se to pak peče, že jo, jako byste mysleli jako vykrajovátko, ne formičku, ale vykrajovátko. Jo. Tím, jak jsem kuchař, tak jsem samozřejmě myslel vykrajovátko, ne formičku. Vykrajovátko si dovedu představit, ale ta formička, jako měla jsem strach, co se to udělá, když se to dá tepelně zpracovat, aby právě něco nevniklo do těch potravin, to jsem viděla daleko víc jako problému, jako zdravotně. Jako no. Já se trošku obávám, že pokud byste dal jako formičku, tak tam dáte formičku a perníček, ale zpátky budete už vyndavat pouze takovou jako kuličku, perničku a formičky. No, to mě právě nebylo jasný. Takže pak, když budete dělat na 3D tiskárně vykrajovátka, tak to si dovedu zcela reálně představit a to je krásný nápad do hodiny teďka před Vánoci. To je super. Dobrý, děkuju. A rád se stalo. Tak já tady teďka otevřu některé ty komiksy. Jo, musím vlastně, ale... Tak, vezmu to zleva. Tady teďko vlastně tím, jak máme přes tady, jestli to vidět i na té sdílené obrazovce, nevím, ale je tam ten vodoznák, tak to je vlastně v případě, když už se přesáhne ta, buď to přesáhne ty tři snímky, anebo pokud se dá klasicky uložit. Jo, a ne tím výřezem. Pokud to vystřihneme, tak tam ten vodoznak nebude. Jasný příklad nedodržení zadání. Teď něco pozitivního. Vidět, že prostě v té hodině stačila dvě věci. Ano. Tak, teď mě to uteklo tady ještě tak. Nalákali jste mě na tandemovou výuku, ukázali pro tedy. Skvělý. Budeme samozřejmě potom rádi, Jani, i za to, když nám třeba sdělíš podobně jako s formativním hodnocením a tak, jak se to daří. Tak, sice to není úplně splnění zadání, protože to mělo být hodnocení dnešní hodiny, ale možná, že Pepo, ty ho tam uvidíš. Co? Jak jsi na tom? Já koukám. Přemýšlím, ale já už jsem dneska takový spíš už spotřebovaný, takže... Já se k tomu teda přidávám, já opravuju didaktáky a mám jich asi 30, takže jako jo,
Dva utekly, jo? Fakt dneska se zvedli a dva utekly, když jakože dneska ten didakťák zase. Ne, dneska ne. Dneska jim držíš domů. Tak jo, tak já jdu. No, a mám a... je zítra, je mám zase, takže mě neutečou. A vlastně to je krásný, že jo, když potom o té práci s tím žákem budeme mluvit, tak si krásně můžeme doplnit, dovysvětlit, co vlastně ti myslel, jak to myslel, a najednou nám to dává vlastně úplně smysl a máme u toho krásný příběh. Jo, takže takhle. S tím doplněním. Takže moc děkujem. Prosím. A držíme palce každopádně. Já jim taky. Já, abyste si představili, to jsou nástavby po tříletém učňáku k maturitě, teď druhý ročník a měli by letos maturovat. Držím si všechno, co jde, někdy i jejich palce a u některých stále nemám pocit, že to bude dobrý. Hrozně rád bych vám teď řekl něco pozitivního, ale přiznám se, tak mě teď nenapadá k tomu. Mně taky ne. Mně k tomu napadá bonmot. Můj tatínek rád říká, že to je věc pudová. Prostě to buď toto půjde, anebo to nepůjde. Nic jiného. Oni políhají na to, že to půjde, jako to šlo v loni. Že jim půlku toho uznají a oni nebudou muset. A s tím šli, jako ale na tu nástavbu s tím šli, že to tak bude. Jo, takže tak no. Ale tak, to je taková vtipné a veselé. Boys. Úplně vás tady teď vidím v té škole na té chodbě zítra. Jo, to je, já to ani jsem nešla, já mám ještě ty vlasy fakt červenější, já zářím, já jsem hrozně vysoká, mám skoro 1,90 m, takhle červený vlasy a fakt pořád držu, skoro nebo nežu, pod nežu. Já učím na odborné škole, že jo, takže jako... Zkuste ještě zítra vložit do podle tu fotografii takhle z té chodby, ať to můžeme porovnat vedle sebe. Jo, jo, dobře, dobře, tak já to zkusím, když na to zapomínám. Já většinou mobil sebou nenosím, já jsem takhle jako netu. Dobrá, já to nějak zkusím vychytat. Super, moc děkujeme každopádně. Naschle. Jana už má... Zdím rohlíček. Přesně. Jana už upekla, to neplatí. Tak. Co máme tady? Tak konečně vím, jak lépe spolupracovat se asistentem. Jupi, už se nebudu hodně nudit. To by dvojka stačila, nebo si četla kriteria. Vybrala, potřebovala jsem si oddychnout po náročné hodně informatiky. Nápad rozpojovat komiks mi už dlouho leží v hlavě, ale mobil mě nenapadl. Paní kolegyně, prosím, na kolenou využijte alespoň mobil pro práci v hodině. Krásný. Já musím říct za mě, že tady vlastně v tom komiksu je v podstatě to hodnocení dnešního setkání, ale zároveň se tam odráží i to, co si odnáší účastník zítra do hodiny. Tak za to moc děkujem. Tady třeba, to jsem třeba nezmínil, ale výborný, když děláme bublinky takhle uzavřené, tak to vlastně znamená, že mluvíme a bublinky tady, že myslíme, takže i s tím se dá. Nebo že myslíme, že si něco myslíme, tak. Takže i to se dá krásně využít. Tak, moc děkujeme za zpětnou vazbu. Jestli Pepo, chceš tomu něco doplnit? No, já myslím, že by si určitě měl doplnit teda, co přesně se to bude dít v tom lednu. To jo, to určitě jo, to určitě doplním, ale až projedu ty komiksy teď tady. Dobře, dobře, dobře. Tak, tak, tak. A tady doplním, já jsem to, ty jsi to rovnou rozklikal, já jsem si četl i ten nadpis, tady byl někdo na Macu a že to musí vyzkoušet až zítra ve škole na Windowsu s těmi bublinami, s těmi výstřižky a tak. Výborně, tak paní Lea má domácí úkol a zítra doplní podle kritérií. Ale je tam spousta smajlíků, tak já bych to bral, takže to bylo super. Dobře, dobře, tak jo. Tak a Vojtovo už jsme viděli. Tak, já teď to vrátím zpátky. Samozřejmě pokud ještě někdo jako dodělává, tak klidně dopracujte. Ale abych tady nezdržoval ostatní, tak já vás pozvu na lednové setkání. To lednové setkání bude o tom, jak zpracovat hudební doprovod k našim školním videím. Protože dneska je hodně trendy dělat taková ta videa z toho, když jsou nějaké školní akce, teď bude společné pečení perníků, pak budou zase nějaké Velikonoce a tak dál. A dneska je vlastně velmi jednoduché pomocí třeba mobilu natočit nějaké školní video, ale bývá docela problém v tom, že pokud natáčíme třeba na iPady, tak tam je
k dispozici, já řeknu třeba 6-7 doprovodů a ty se neustále točí. Jo? A už to pak bývá docela otravný, když je 20 videí za rok a vlastně mají pořád stejnou hudbu. Takže na tom lednovém setkání si právě ukážeme, jakým způsobem třeba nahrát dětský nebo žákovský nebo učitelský podcast, jak ho doplnit o hudbu, jak tu hudbu sestříhat. A mám připravený spousta odkazů a inspirace do té hodiny, co se dá dělat, co se dá využít, aniž byste museli na to mít nějaké profesionální vybavení. Jo, takže to lednové setkání bude o tom, jak doplnit hudbu, hudební podklad, jak ho sestříhat a vložit do videa. Ale ten termín teď ještě vůbec nevím, protože vůbec netuším samozřejmě, jaká se bude situace v lednu, takže ten termín bych vyhodil někdy koncem prosince. Tak a tady teď ještě přibylo jedno, jestli se nepletu. Jasně. Tak, zaujalo mne komentování práce formou komiksu. Žáky to určitě bude bavit. Mně to taky právě přišlo zajímavější, protože oni dneska tím, jak se snažíme ve škole o sebehodnocení a ohodnocení a vrstevnické hodnocení, tak mám pocit, že sebehodnotí a hodnotí dost často, ale pořád stejnou formou. Takže mi to přišlo zase jako fajn zpestření, ale zároveň to prostě dává smysl jak mě, tak tím dětem. Učí se tam i psát, že? Takže můžeme kontrolovat typografické pravidla, gramatiku, nějaký písemný projev a tak dále. Nemyslím to naučí pracovat. Asi budu muset se s tím seznámit sama. Určitě se s tím nebudete muset seznámit sama, protože tím, že dneska tady za chvilinku skončíme, tak to neznamená, že jsem s vámi skončil i já úplně definitivně. Ale kdykoliv mě můžete zavolat, napsat a hrozně rád pomůžu i po skončení toho dnešního webináře. Takže určitě na to nejste sama. A děkuji moc za nápady a inspiraci do výuky. Určitě něco z toho vyzkouším se žáky. Skvělý. Každopádně držíme palce. A kdyby třeba jste se fakt chtěli podělit po tom, jak se to vyzkoušeli, tak tenhle ten odkaz na tu nástěnku bude aktivní pořád. Tak samozřejmě budu velmi rád, pokud tam potom i přistane třeba něco opravdu konkrétního z té vaší hodiny. Tak, Jana psala, že opravila, no výborně. Jo, a tohle je klasická ukázka formativního hodnocení a responsivní výuky, kdy nebylo třeba dávat trojku za to, že tam byl vodoznak a neměl tam být, ale prostě jsme dali zpětnou vazbu, že by to bylo lepší tak. Dali jsme popisným jazykem zpětnou vazbu, jak to vylepšit. Žák to vylepšil, odevzdal a jsme vlastně spokojení úplně všichni. Takže Jani, teď máš tu jedničku, hele. A ještě to máme. Tomu mě napadá, dneska jsem zažil geniální věc, ještě lehce mimo téma, ale vlastně k tématu. Dneska mi děti říkali a v 7. třídě povídali, pane učiteli, proč to děláme znova, takhle tu jedničku dostanou všichni. Já jsem říkal, no, ale to chceme. A bylo. Tak já tam teď ještě na žádost. Tak jsi se dost asi překvapil. No, některé z nich určitě, protože my teďko nemícháme skupiny, takže některé ty děti mě neznají, takže ty přišly úplně jako od cizích skupin a najednou je to pro ně jako španělská vesnice tohleto. Takže jsme si museli vysvětlit vlastně, že můj cíl není jim dát pětku, ale to, aby všichni to měli na jedničku na konci. To já se snažím pořád tak, ale některý mi to hodně znamená. Tak to je jasný, od toho tam jsou přece. Ano, já vždycky říkám, že na každé práci lze nalézt něco pozitivního a hezkého, ale nikdy to dá sakra zrat. Vůbec se nemusíte, paní Leo, omlouvat, že to sem posíláte, my jsme naopak velmi rádi za fotografii. Tak. Do chatu jsem tedy hodil ještě ty tři odkazy, na kterých najdete pak i to video zítra večer, možná dřív, ale nechci to radši slibovat. A je tam i odkaz pro odběr novinek. Jo. Stačí zadat pouze e-mailovou adresu. A já tady ukončím sdílení. Tak. A
Teď samozřejmě je na snadě se zeptat, zdali máte nějaký dotaz k tomu, co tady dneska zaznělo, abyste neodcházeli s nějakou otázkou nezodpovězenou. A pokud tomu tak nebude, no tak se samozřejmě už můžete potom jí věnovat tomu pečení a opravám testů a tak dále. Tak, jako správný učitel počkám 10 vteřin na odpověď, respektive na otázku. Tak jestli můžu, tak já bych dala teda jednu otázku. Tady ty kritéria, já už jsem to několikrát v tom classroomu zkoušela zapsat, ale vždycky jsem jako úplně nepochopila, jak potom s tím mám zapracovat ty body. Jako jestli všechno tam stejně musím pak ručně nastrkat? Ne. Já teď jsem přihlášen na úplně jiným účtu a mám strach, když se přihlásím, že to tady vypnu. Tak ne, jenom stačí říct. Kdybych vám to řekl po skončení toho webináře, až to skončím, je to možný? Určitě. Ono tam je totiž výhoda to, že to vidí jak ty děti, tak i vy. A pokud si nastavíte nějaká obecná kritéria třeba u té prezentace, tak je pak můžete už jenom kopírovat třeba do té další práce. Jo? A já vám to pak ukážu. Já vám to pak ukážu, jak na to zastavím, tak to zkusím nazdílet a snad nám to nežuchne. Jinak Janě děkujem do Hulíšova za přání. To byl rychlejší. Já se tady snažím odbavovat ten chat, když během toho povídáte, tak ať do toho neskáču. Jasně. Moc děkujem. Já bych teda ještě chtěla taky říct, že mě hrozně jako zajímalo ta práce s asistentem, protože jsem začala nově pracovat s asistentkou, která má mít na starosti autistickou holčičku, která ji víceméně odmítá. A já bych ji více teď potřebovala jakoby zapracovat do jiných aktivit, kde bych já tedy mohla se věnovat té holčičce a vlastně ta asistentka by mi tam dělala ty ostatní věci. Jenomže mně to právě přijde, že když to musím všechno připravit, musím jí to dopředu říct a tak dále, takže je to pro mě práce jakoby ještě navíc. Ale já bych to viděl jako investici, jo. Že se to prostě třeba tím týden jako stráví, ale pak už to prostě plyne, jo. Ale prostě ta vstupní investice časová tam určitě je. Ale teď mi napadá, jestli náhodou Štěnovice nejsou v rámci PŠU, teďko jakože pod námi, když to řeknu v uvozovkách. Mám takové tušení, že ano. To vůbec nevím. Dokonce k nám teďko někdo měl přijet na otevřené hodiny. Takže já si myslím, že i tohle by šlo možná nějakým způsobem domluvit v rámci pomáháme školám k úspěchu, že vzhledem k tomu, že s těmi asistenty máme zkušenosti už docela jako dlouho, takže i tohle by možná šlo zajistit formou nějakého náslechu, nějaké návštěvy, samozřejmě s ohledem na tu situaci, která teď panuje, to bude malinko komplikovaný. Ale a můžeme najít odkaz někde? Odkaz? Já si myslím, nemáme teďko věštím, ale jsou Štěnovice v PŠU? Já si právě myslím, že teď momentálně jo právě. Nebo to nebude PŠU jako PŠU, ale... Tam jsou Černice, podle mě, Milané, ne Štěnovice. Jo. Já bych teď hrozně rád bych teď... Já si myslím, že Štěnovice ne, že proto nevíme, že se nemůžeme potkat. Já si myslím, že jsou to Černice, jsou v projektu, tam určitě, tam je to 100%. Tak to se možná pletu, jo, ale děkuju za doplnění, Pepo. Určitě se na to zeptám. Jo. Dobře. Já s tím mám zkušenosti poměrně víc, protože já to využívám na těch jazycích hodně. A je to, jak říká Milan, je to prostě investice a není to tak, že to je ze dne na den samozřejmě, ale já jsem s tím začínal tak, že jsem se vždycky domluvil s asistentkou a spíš šlo to, že jsem jí vysvětloval nejdřív, proč to dělám tak, jak to dělám, co je vlastně ten cíl můj. To znamená, a potom ve chvíli, kdy ta asistentka teda už věděla, teda, že vlastně co je cíl té aktivity, tak už jsem jí potom třeba jenom dal výsledky a říkám, děti teďko budou chodit si kontrolovat, zadám to já jako učitel, děti ve chvíli, kdy už vím, že můžou pracovat, tak je nechám pracovat, asistentce šoupnu výsledky a jenom velmi jednoduše jí třeba řeknu, jakým způsobem kontrolovat. To znamená třeba
nech si říct věty od dětí a pokud je mají dobře, tak za každou dobrou jim dej žeton, za každou špatnou jim řekni, že tam ještě potřebují hledat, ať třeba použijí ještě vzor. A v tomhle tom vlastně jako v tomhle rámci ta asistentka může fungovat úplně jako stoprocentně, protože to může jako jedna ku jedna porovnat vlastně tu dětskou práci s tím, co má jako vzor. A já během toho získávám, dejme tomu, 15 minut na práci, na čemkoliv, s kýmkoliv. A ta asistentka nemusí úplně nějak jako, buď to jako nějak zásadně umět, nebo mít jako úplně vhled do toho, jak třeba to didakticky vysvětlit. Jakože není to plnohodnotná náhrada v tu chvíli, ale na tu kontrolu je to úplně v pohodě, jestli tam budu já, nebo paní asistentka je jedno a já potom až zpětně můžu dát vlastně zpětnou vazbu těm dětem, můžeme si řešit teda třeba, co byl náš nejčastější problém, nebo která věta nám dělala největší problém a vlastně už já třeba kontroluji jenom třeba místo 10 kontroluji 2, které byly nejčastěji špatně. Tak třeba tak. Děkuju. Za málo. Tak já to vidím, že momentálně už žádný dotaz nebude. Moc děkuju, že jste zůstali takhle do konce. A pokud se uvidíme v lednu na dalším setkání, tak budu moc rád. Takže moc děkuju a mějte se moc krásně. Mějte se krásně. A krásné Vánoce. Užijte, odpočiňte o prázdninách. No a přejme si, ať ten příští rok, nejen školní, bude trochu klidnější a poklidnější a veselější. Tak jo, mějte se moc krásně a naschledanou.